Are you ready? Ve dne a i teďko v noci se na vás těšíme. Míříme totiž zase za váma do Podbuza na Růži. Je to tak a nezapomeňte, že končí škola a začínají prázdniny a taky léto. No a my to řádně všichni společně přivítáme. Bude to už skoro prázdninový mejdán a bude to ve velkém stylu. Bude se pařit jako vždycky u vás na Růži. Pamatujete, jak to vypadalo minule? Nepamatujete? Tak se na to podívejte, protože máme jeden velký důkaz. Užijte si to. Byl to mejdán jako blázen a my se ho teďko společně zopakujeme právě u vás na Růži v Podbořanech. Bude zase 29. června v sobotu 2013 ve velkém stylu, to znamená největší současné hity. A taky soutěže, taky spousta drinků, litry šampáňa, no prostě jako vždycky máte se na co těšit, bude to hodně velký. Rady Kirgl, Lukáš Budaj a vy v Podbořanech na Růži přivítáme léto, tak přijďte, ahoj. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love.